Rigoni Frico. Davide Poggi. Poi Daneus, bravo, bravo, bravo,
Eski. Pojď Davide, teď zaber, teď zaber, pojď Davide. Pojď, pojď, pojď. Dořekej to a ti. Pojď teď na něj, pojď, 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 dělej! To je ono! Ještě! Pojď, moc přemýšlí, pojď, začínej. Wow. V tomto utkání technický KO ve druhém kole vítězí David Ploc. Hej, pěkně.